Naším úkolem je tady doplnit policii České republiky na hraničním přechodu. Zabraňujeme vlastně nelegálnímu přecházení osob přes hranice, aby jsme snížili co nejvíc, minimalizovali riziko epidemie. Snažíme se pomáhat s manželkou, manželce doma pomáhám šít roušky, šije roušky vlastně do domova důchodců, do své práce, protože pracuje ve zdravotnictví, tak i tam kolegyním jsme udělali nějaké roušky, aby tam měli v čem chodit, aby měli nějaké roušky navíc ještě. Takže my se vlastně připravujeme na plnění úkolů na hranicích. Teďka se nacházíme v karanténě a mimo to, že tady vojáci provádí samostudium, tak ještě se zdokonalují ve své fyzické kondici. Budeme tady vlastně do 12., což je neděle, a potom přijde k našemu nasazení na hranicích. Naše nasazení trvá 10 dní.